Jednou křemílek s vochomůrkou šli krmit ptáčky semínkem. Byl tam taky jeden moudivláček a ostatní mu pořád brali. A tak mu vochomůrka sám dával semínko po semínku. Vítr tenkrát neměl co dělat a hledal nějakou zábavu. Že mě nedohoníte! To se ví, že ne. To se ví, že jo. Co je moc, to je moc. A je od tebe pokoj. Jenže nebyl. Tohle vám nedaruji. Takhle mě zmazat. To, Křemílku, to nevypadá na vítr. Tak běž a otevřej. Proti chaloupce stojí maličká víla, lehoučká jako pápěří a hezká jako kvítek. Já vám zatancuju. Chcete? Jenže nejdřív byste museli udělat muziku. A víla jim pak ukazovala tohle, tohle a tohle. A oni ta stébla káceli a řezali, až z toho byly píšťalky. A z píšťal postavili varhánky, co mají hlas tak jemný, že ho slyší jen víly a děti. Prosím, taneček pro maličkou vílu. Merci. Thank you.
byla zase muzika a byl zase taneček a pohádky koneček.